Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dneska se podíváme na úplně nový tank, který poprvé hituje tady tuhle tu hru a je to velmi zajímavý tank, vymyšlený je z takový tý wargamingovský linie, ale je za tančík to zajímavý a dneska se na něj koukneme. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Řeči samozřejmě o stroji Titan 54D. Tady ten stroj uh, byl už před několika měsícema na testu, respektive uh, měli ho testři, testoval se na, uh, na live serveru no a te teďka konečně přichází do obchodu. Bohužel, musím říct, bohužel jak jinak, než uh, ve formě bedniček, a to konkrétně uh, bedničky a klíče, nebo respektive uh, bedničky získáváte hraním. A klíče si kupujete. Uh, jo, jo, tady to je, tady to je. Uh, kupujete si klíče, bedničky získáváte hraním, uh, jen tak prostě po bitvě random uh, dostanete bedničku. Nevím, jestli tady mám nějakou bedničku, asi bohužel ne. Uh, tak by bylo fajn najít nějaký bundle s tím klíčem a s tou bedničkou, ať se můžeme podívat na drop chance a takovýhle, uh, takovýhle věci. Což je rozhodně uh, věc, kterou chceme vědět <laughs> u bedniček. Je tam 3% drop chance na tank. 3% drop chance na tank. A uh, s tím, že z té bedničky vám ještě můžou padat uh, části na defender tanky. V podstatě na všechny Defender tanky, když na to koukám, uh, plus i certifikáty tady právě na tu 50, uh, na to 54 Dčko. Uh, škoda, že to je v bednách. Tady ten tank je velmi zajímavý. Já si myslím, že by VGčko uh, si mohlo vydělat pěkný peníz tím, že by ten stroj dali klasicky do gol, uh, za goldy do obchodu, anebo za peníze, to už je v podstatě jedno. Uh, je to v podstatě, je to v podstatě v úlozovkách. Lightweight. Vypadá to jako prostě lightweight. S tím, že armor máte podobný, máte velmi pěkný armor na věži pěkný armor na upper plateu, pěkný armor na boku. O tom armoru se ještě promluvím. Tady tenhle ten stroj, armor je pravděpodobně jeho úplně hlavní diviza. Nemáte ovšem pohyblivost lightweighta. Nemáte pohyblivost lightweighta, máte 45 maximálku, couváte 19. To dělo. Krásná, 310, al, uh, jo, 310 alfa, uh, 260 goldy, 350 hečka, 7 gande uh, gandeprese, uh, přes 200 mm základní pene 270 hity Ty hity jsou pěkný a dosa hodně kompenzují celkově rylou tady toho tanku. Uh, co se týče armoru, tak já nejdřív začnu tím, že tady ten stroj má svůj vlastní unikátní spotřebák. Svůj vlastní, to že on nemá žádný jiný tank ve hře a je to dynamický armor. Ten dynamický armor tady píše minus 10% receive damage from any shell, což je v podstatě, což je v podstatě jako, jako, reaktivní armor, který je, který má minus 20%, ale ne na hečka. Tady tato záležitost má minus 10% na všechny typy nábojů, plus když uh, to zaktivujete, tak uh, vám vyjede Řekněme dodatečný armor. Podobně jako u Titána. Podobně jako u, samozřejmě myslím, tady tohohle Titána. Tak. A? Jo, díky. Tady toho Titána, který mu taky vyjede armor. Ten Titán to má, že mu vyjede armor, když má málo HPček. Vyjede mu armor tady na vaně nějak na boku, tady ten plat na věži se mu takhle uklidí. No každopádně, tady ten, tenhle ten tak, taky může zapnout, přídavný armor a takhle vypadá, když ten armor není zaplej. a na blitz hangáru, na blitz hangáru takhle vyjede ten, armor, když je zaplej. To znamená, že on vyjede výš na vrchní plát, v podstatě až sem na vršek vrchního plátu, On jako dělá docela hodně, ten vrchní plát potom bude mít jako 190 plus těch 100 mm. Což, je, což jako bude určitě hodně zajímavý, tady ten plát z té věže se přesune sem, můžete vidět, jo přesune se sem dopředu, to potom uvidíme v bitvě, samozřejmě vyzkoušíme si ten tank zahrát a tím pádem bude pro, jo, obtížně probitelný i vedle uh, mantletu nebo respektive sem do boku děla. Na tom boku, jako prostě je tady 55 mm pod úhlem plus pásy plus ten space armor, takže jako ono i, i na ten side scraping to půjde docela pěkně hrát. No a já zcela upřímně, já zcela upřímně se extrémně těším, až ten tak vyzkouším. Vybavení vidíme tady. Uh, volím nabiják a volím uh, kompletní gun handling. Uvidíme, když ta přesnost bude nic moc, tak tam hodím Refined Gun. Já ho tam možná hodím už hned ze začátku. Uh, vozím tady vylepšený armor právě díky tomu, uh, tomu dynamickému armoru. Dynamický armor se to jmenuje. Uh, pak opravy samozřejmě uh, optika, lepší motor a 15% cooldown speed. Jdeme na to. Jdeme na to a jsem velmi zvědavý, uh, jak, jak bude využít, využít ten uh, dynamický armor. V, v, reálu. Přijde mi to jako docela zajímavá mechanika. Líbí se mi, že, to má, že má tady tu mechaniku v podstatě jenom jeden tank. Že to není jako nějaký nový trend. Nevím, na desítkách, nedej bože, nebo v nějakých liních. Je to prostě premiák, je to prostě vymyšlený tank a tam si VGčko může dělat, co chce, s tím nemám absolutně žádný problém. Tam si může klidně, nevím, ať ten tank má tři pásy a nejde trekno, protože vždycky bude mít jako další dva. To je mi úplně jedno. Jinak takový detail. Strašně hezky tady ten tank péruje, hrozně hezky se houpe. Což je takový detail, který jako ocením já, podle mě třeba nikdo jiný na světě, ale já ho cením. Rozstřílíme tady baráček klasicky. Co mě hodně překvapilo, je, že máte větší alfu než právě T44 nebo T54 lightweights, který tenhle stroj v podstatě designově vychází. A vy máte 310, oproti těm 280, ono se to může zdát jako, že 3. Uh, dynamicky a uvidíme. Ono se to může stát jako, že to není vůbec hodně. Ale ono těch, ono těch 30 alfy, ono těch 30 alfy poznáte. Ono to poznáte uh, na vykřičníku, ono to, to poznáte, uh, když hečkujete. Engine damage, OK. Ale jako obratnost velmi dobrá, Cdc. Hmm, CDCčko, ovšem nemá jako vůbec žádný problém mě probít, koukám. Drupne dolů. To nám nemusí vadit, ale co? Tak potřebuju zjistit, kde jim kempí Vidíte, že ty 270 hity jsem říkal, řeší hrozně moc problémů, protože klasický lightweight a T44 tak hodně trpí na to, že nemají prostě ten armor na těch guldech. A když se dostanete proti nějakým devítkám, klidně i jako dobře opancerovaným osmičkám, tak může jako docela, docela straglovat s tím armorem. Což ty 270 hity mám jako pomůžou. No a teďka vidíte, že jsem zapl uh, armor speciální. Uh, King Tiger mě bouncnul, Ješko teda ne. Vím, jestli mě bouncne ještě jednou, už mě asi nejspíš nebude ani píkovat. Tady ráno do AT. Až krosné On 2000 assist damage, to je příjemný, může se zkusit nějak naúhlovat. King Tiger znova bouncnul a má to dělo, to znamená, že má dostatečně velkou peně díky té 310 alfie mi teďka padl high roll a já jsem si ho doklepl. Ultra špatná rána, ale viděli jste, že mě bouncela, že mě bouncela i to is -ko. Já mám na, jako nabouncováno opravdu hodně tady tu bitu. 7-0 přes, klasicky, to mě vůbec nepřekvapuje. A do, docela pěkný damage, docela pěkný spotting damage a docela, docela pěkný nabouncovaný damage. Tady to si myslím, že je docela. Baví mě ten tank. 2600 damage, 2100 na Spoceno A když se podíváme tady ještě do statistik Tak by tady mělo být uh, nabouncováno 1370, což taky není vůbec špatný Zajímavý tančík Máme 100% ještě jednu jestli nás to dneska hodí teda do bitvy samozřejmě. Děkujeme. Tak. Uh... Normandie. Mohl bych jet klidně. Na levo od mlína, na mid. Nebo sem. A nebo doleva. Ale já pojedu na mid. Já pojedu na mid a zkusím tam. Zkusím je na mid a zkusím zapnout ten dynamický armor. Okej, okay. já se omlouvám. Nějak. Na mě jde nějaký, nějaký rýmec. A. Začíná mít plný nos uprostřed tady toho videa. Což je fakt nemilé. Oml omlouvám se za to, ale. Nejde nic, nejde nic. Tak, mate si myslel, že je Mate leave full HP, protože neumím střílet. Si tady už zapnu ten armor a zkusím tady něco pobouncovat. Sheriff bounce 0. Tady znova. Bohužel. A. Ah. Hm. Kluci mě chtějí, no, bohužel. Klukům se mě zachtělo. Tak na to aspoň umřou. S trošku štěstí ještě ujedu. bohužel. Dostal jsem, dostal jsem prostě jolo. A mm, 2, 3 to... Uh, tady už nebudeme dávat v tomto videjku další bitvu. Tančík, ale zajímavý. Viděli jste, že ten armor rozhodně něco ocinká. Uh, co možná doporučuju, a co by nebylo špatný, protože těch tanků asi nebudete potkávat úplně hodně. Klidně si jděte s nějakým kamarádem do výtvykovky a zkuste si Poproste ať ať jdete třeba na Discord a říká vám, který části jdou a nejdou probít. A zkuste si, zkuste si jak efektivně funguje ten ten dynamický armor. Protože dokáže vám to zachránit opravdu hrozně od HP. Lidi neví, jak to funguje. Lidi neví, na kolik armor to přidává, ten bonusový armor. A já si tady ten stroj možná pravděpodobně zkusím obstarat i na Jaríska. Přijdeme dostatečně zajímavý na to, abych se fakt zkusil pořádně naučit, jak funguje ten armor. A uh, dal jsem nějakou třeba pěknou stovečku, protože je to sice vymyšlený tank, což já, který já nemám rád, ale vychází to prostě z T54 lomeno z T54 lightweighta. Je to furt lepší než Smasher, kde může být použitý argument, že to vychází z KV-2, ale pře prostě takovýhle tank. Ta, něco ta, ta, takového mi přijde menší zlo než třeba Smasher nebo Anihilátor. Takovej je prostě můj názor. Tank zajímavý, bohužel ta, ta 3% dropčenci je extrémně smutná. Každopádně. Až bude někdy jako za goldy, nebo v nějakém balíčku dostupnej. Normální cestou za uh, peníze, tak bych nad tím tankem asi reálně zapřemýšlel. Takže tohle by byl Titan 54D. Napište mi dolů do komentářů, co si myslíte o tady tohletom tanku, případně nakolik Beren vám padl. Doufám, že se vám tady to video líbilo, doufám, že jste si vzali nějaké informace ohledně právě tady tohle tanku. Zapomeňte taky odebírat se toho nečekám, ať vám neuniknou žádný další videa z mojí tvorby. A my se vidíme někdy u nějakého příštího videjka, nebo právě dalšího streamu. moc, mějte se zatím moc pěkně, ahoj.